Teď je čas, kdy bych chtěl, abychom si otevřeli Boží slovo, takže si otevřte tu 18. kapitolu první knihy Královské. Četli jsme ten úsek o tom, co Eliáš vykonal na Karmeli. A možná jste se podívili nad tím, že jsme dnes u Eliáše, ne u Samuele nebo u Davida, že? Jak bychom mohli očekávat. Dali pán, tak se určitě k Samuelovi a Davidovi a možná ještě k některým dalším vrátíme. Ano, přeskočil jsem pořadí, ale chci vám to vysvětlit, proč. Potom, co jsme měli shromáždění o letnicích Bohumíně a potom, jak to všechno probíhalo, tak jsem se nemohl zbavit toho obrazu, který jsem měl před očima. A byl to rozdíl, obraz dvou druhu lidí, kteří se snaží upoutat Boží pozornost. Na jedné straně jsem viděl fanaticky se snažící Bálové proroky, kteří se snažili Bálovou pozornost doslova vydupat ze země. A na druhé straně onen střízlivý a velmi mocný ve svém působení Eliáš. A tak jsem se rozhodnul, že prostě bral jsem to jako impuls Ducha Svatého, abych na toto téma dnes mluvil. Protože víte, ten zápas neprobíhal jenom v prvních stoletích po Konstantinovi, kdy církev byla pod silným tlakem různých pohanských vlivů, ale tyto pohanské vlivy tlačí na církev ze všech stran i dnes. A je třeba, abychom zpozorněli, abychom v pokoře hledali Boží tvář a pochopili, co se to děje. Takže můj první bod dnes je, jak přimět Boha k jednání. To je taková otázka, která nám často leží na srdci, kdy se modlíme za něco, nebo prostě záleží nám na něčem a říkáme si, jak pohnout Boží rukou, jak přimět Boha k jednání. Kdysi dávno, když jsem začínal být pastorem, to už je pomalu 30 let tomu, tak jsem tehdy prožil, že jsou tři možné přístupy k tomu, když se nám zdá, že se nadpřirozené věci nedějí a Bůh se zdá být takový vzdálen a neodpovídá na naše modlitby, zdá se, že nejedná tak, jak v minulosti, nebo jak bychom si přáli. Ten první přístup je smést problém ze stolu teologickým vysvětlením. Že vlastně ty věci už pro dnešek nejsou. Mnozí teologové to dělali v minulosti, dnes stále méně a méně. Liberální teologie odchází na úbytě, protože jejich argumenty se tenčí a tenčí. Je skvělá přednáška profesora Habermase o vzkříšení Krista a on v té přednášce asi hodinu a půl mluví o tom, proč se nám vytrácejí liberální teologové mezi novozákonními experty. Proč víc a víc expertů bere to, co je napsáno o Kristově vzkříšení vážně a vůbec celý nový zákon. A tak tento přístup teologicky je velice, také se už ty jeho řady tenčí, když na začátku 20. století, kdy letniční hnutí vzniklo, tak většina teologů, dá se říct, že říkala, že to je třeba smést ze stolu takovéto názory. Dnes takovým typickým představitelem tohoto směru je pastor John MacArthur, napsal knihu Strange Fire, která je těžkým čtením, protože tam je prostě snužka všech extrémů a špatností, které se v charismatickém a letničním hnutí dějí, jako by se neděli v jiných částech křesťanství. A vlastně on pak udělali konferenci se stejným názvem. Strange Fire znamená cizí oheň. A na té konferenci vysvětloval, že celé letniční hnutí a charismatické hnutí je vlastně zarmucováním Ducha Svatého a ne jeho působením. Je to velice tvrdý soud a mnozí skvělí teologové se snažili bratra Johna MacArthura kontaktovat a udělat veřejné debaty s ním a tak dále. Pokud se trochu orientujete v té věci, tak víte, o čem mluvím. Přiznám se, že pokud se setkal jen s takovými projevy, které byly tehdy v tu neděli, o které jsem se už zmiňoval, tak se mu nedivím, že nabral takový dojem.
Že nám nejde o letniční folklor, nám má jít o působení Ducha Svatého. Samozřejmě pastor MacArthur se velmi nešťastně mylí. Jeho teologie, říká se tomu odborně secesionismus, čili teologie ukončení, uzavření, působení nadpřirozených darů z generací apoštolů. Když poslední apoštol zemřel, zemřeli i nadpřirozené dary a působení Ducha Svatého, takže byl i kanon Bible Nového zákona uzavřen a tím vlastně on se přihlásil v podstatě k Augustinové teologii z počátku 5. století. Ovšem, co už nedodal, to je to, že Augustin ve svém vyšším věku pak musel změnit názor, protože Bůh začal dělat zázraky přímo v jeho sboru. Ale tak je to, prostě jsou lidé, nejenom teologové, kteří se snaží nějakými biblickými argumenty a teologickými argumenty smést ze stolu tu otázku, jak to je s nadpřirozenými projevy, když nejsou, co máme dělat. Dobře na to odpovídá doktor Michael Brown se svojí knihou, která přímo odpovědí Authentic Fire, čili autentický oheň, a ta kniha je požehnání číst a já vám ji vřele doporučuji. Ale samozřejmě to, co takovýmto teologům, nemyslím Browna, ale ty, na které on reaguje, usnadňuje práci, když zpochybňují práci Ducha Svatého, tak je další přístup, který existuje, a to je za druhé snaha prostě se tvářit, že všechno je, a slovy, velkými, silnými slovy stále o tom mluvit. Prostě vzbuzovat dojem, že všechno je a že jsou velké věci, ale pak jsou to jen slova a ne skutky. Udělá se kolem toho, této otázky takový humbuk a fanatické třeštění, že z dálky to pak vypadá, že se něco skutečně nadpřirozeného děje, ale vypadá to tak skutečně jenom z dálky. Když se v tom pak začnou novináři příliš šťourat, a nejen novináři, někdy běžní lidé, tak zjistí, že mnozí tí uzdravení v uvozovkách nebyli zas tak uzdravení a dokonce i zemřeli. Mnohé zázraky zas takovým zázraky nebyly a to už nemluvím o podvodech typu, jak jste nedávno možná v televizi viděli, kdy na stadion, kde bylo spousta lidí, byla velká evangelizace, a přinesli tam člověka v rakvi, že ho budou křísit z mrtvých, akorát jeden novinář si všimnul, že ta mrtvola nějak zázračně dýchá. A potom se ten pastor samozřejmě omluvil, ale na to není omluva. Na to prostě není omluva, rozumíte? To se prostě nesmí stát a ten člověk nemá co dělat za kazatelnou Božího slova. To je šamanství, to není křesťanství. No, a pak je třetí přístup, a ten třetí musí být správný, protože když jsem vyjmenoval jenom tři, tak ten třetí je správný, a to je ten Eliášův přístup, o kterém jsme četli. Nevím, jestli se vám líbilo, jak on se posmívá těm Bálovým prorokům, to nemusíte používat. Eliáš si to mohl dovolit a vy to raději použijte jedině tehdy, když máte naprosto jistotu, že věci, které jste řekli, se také i stanou. Ale to je ten přístup, Eliášův přístup, o kterém chci dnes mluvit. Takže nejdříve si krátce přiblížme onu dobu a situaci, když čas běží nemilosrdně, takže jenom zkrátkovitě. Čili můj druhý bod je situace v Izraeli té doby. Ten náš dnešní příběh je z doby víc jak 100 let po Davidově vládnutí, který byl největším králem a pak ještě jeho syn Šalamón, který dovedl Izrael vlastně k mocnosti. Izrael se stal regionální mocností, se které museli počítat všichni od Egypta až po Asýrii. Izrael v té době 100 let po Davidovi byl rozdělen na judské království s centrem v Jeruzalémě, kde na trůně stále ještě byla Davidová dynastie, ale sever Izraele byl odtržen 10 kmenů, to znamená bez Judy a Benjamina a také části Simeona a také části Levitů, kteří působili kolem chrámu. Tak tento sever těch takzvaných 10 kmenů bylo mnohem víc vystaveno onomu pokananejštění, o kterém jsme mluvili, jestli si vzpomenete, v tom období soudců, kdy Izraelci místo mít vliv na pohany svým jednáním před Bohem, tak oni se stávali víc a víc pokananejštění.
Situace byla tak vážná, protože došlo dokonce na to, že se uctívači Jahve dostali do ilegality a museli se skrývat. V božím lidu, boží lidé museli být v ilegalitě. A důvodem bylo to, že nastoupila nová dynastie Omrího, který byl vybrán armádou jako král. To se stávalo pak i v římské říši často, že když byla země v krizi, tak si legie zvolili nějakého velitele, třeba Vespasian byl takovým velice úspěšným císařem, byl zvolen armádou, že? A tady byl Omri, kterého si vybrali za krále, protože předtím se prohlásil králem bývalý otrok krále, který zabil toho pravého krále a stal se králem na 7 dní. A pak lid to už nevydržel a tak si zvolili Omriho, který byl dobrým politikem, ale velice špatným služebníkem božím. A jeho syn v tom pokračoval ještě více. Izrael sice se dostal do schopných rukou politika, když čtete světské historické záznamy z té doby, tak všichni chválí Achaba jako schopného politika, který věděl, jak se to dělá v politice, ale byl to člověk s velmi slabým charakterem. Je to možné, že je schopný politik a velice slabý člověk slabého charakteru? Pokud to je možné, jakože to je možné už od doby 1000 let před Kristem, tak si je třeba na to dát pozor i v dnešní době, že? V politice můžou být lidé, kteří mají velice slabý charakter a měl jenom velmi povrchní zbožnost, kterou ještě byl ochoten prostě všelijak měnit podle toho, jak foukal vítr. A tím člověkem nebyl nikdo jiný než syn Omriho Achab, že? To vám možná těm, kteří málo čtete Biblii, tak ještě stále nic neříká, ale když vám řeknu, že on se velice chytře, politicky výhodně oženil s dcerou sidonského fenického krále Edbala a ta dcera se jmenovala nijak jinak než Jezábel, tak už vám žárovka zasvítila, doufám, dostatečně teď, že? Že Jezábel tu znají snad lidé i ze světa, protože to je takový prototyp ženy, se všemi nejhoršími vlastnostmi. Je to v 16. kapitole, 31. verši. Jako by to bylo málo, že chodil v hříších Jerobeáma, syna Nebatova, to byl ten první král, který odtrhnul těch 10 kmenů, vzal si za ženu Jezábelu, dceru sidonského krále Edbala a chodil sloužit Bálovi a klanět se mu. Ta manželka prostě způsobila nejenom příměří s Fenicí a velice výhodné prostě politické postavení severního Izraele z toho důvodu, ale postarala se taky o to, že byl uctíván Bál a Ašery právě v Izraeli. Ona byla houževnatou ochránkyní kultu jak Bála, tak Ašery a tím stejným byla samozřejmě velice zapřísáhlým odpůrcem uctívání izraelského boha Jahve. Všude, kde čtete Hospodin ve Starém zákoně, tak si tam můžete pod tím domyslet právě toto jméno Boží Jahve. Možná vás tím šokují, ale archeologové nám dokonce dokládají, že z té doby se našlo několik nápisů, kde je zřejmé, že si tehdy Izraelci ze Severního království spojili Jahve s Ašerou, jako jeho ženským protějškem. Archeologové se dlouho tomu bránili tomu uvěřit, ale realita je taková, že to tak je. A že vlastně pomalinku Izrael z Jahve dělal takového druhého Bála. Protože Ašera to byla protějškem nejvyššího boha Ela a Bál byl jim ovlivňován, manipulován všelijak a tak dále. To je složitý, nechci vám tím zamotávat hlavu. Ale vrcholem toho pokananejštění je, že nacházejí archeologové nápisy, například jeden z těch nápisů, samařský Jahve a jeho Ašera. To je jeden z nápisů, který archeologové našli. A mohl bych o tom mluvit víc. Bál byl takovým velice populárním bohem, že to byl bůh hromu, bůh deště, bůh úrody, bůh přicházejícího jara, ale taky na podzim umíral a byl taky bohem prosperity a těch všech věcí, které lidé velice potřebují. A tak bylo velice populární uctívat Bála na celém Blízkém východě.
No a do této situace, kdy Eliáš měl pocit, že už zůstal jenom sám, on sice nevěděl o těch, které si Bůh ještě zachoval, ale do toho se nechci pouštět, ale vypadalo to, že vlastně uctívání živého Boha bylo téměř neexistující v Izraeli. Do této situace Bůh, místo aby s Izraelem skoncoval, posílá svého proroka, který je tak mocný, že svým zjevem i působením i mnoha situacemi, které v životě prošel, kterými prošel, tak připomínal velice Mojžíše. A byl to právě Eliáš. A Eliáš vyhlašuje na Boží slovo obrovské sucho, aby se ukázalo, kdo je skutečným Bohem. To má vztah k tomu Bohu Bálovi. Bál určuje, kdy bude pršet a kdy ne. A Eliáš, víte, co on řekl? Eliáš Tišbejský z Tišbe z Gileádu řekl Achabovi, jakože živě Hospodin, Bůh Izraele, jemuž sloužím, v těchto letech nebude rosa ani dešť. Ne, že nebude pršet, nebude ani rosa. Jenom podle mého slova. To je troufalé, že? On tím řekl, možná Bál podle vás je mocný Bůh, ale já, když stojím v poslušnosti Hospodinu, tak teprve až já řeknu, tak zaprší. Takhle to řekl. No a to samozřejmě za to měl zaplatit krkem. Takže dostává od Boha příkaz, že se má schovat u potoka Kerit. Tam byl zázračně krmen. 3 roky uběhly, kdy nebyl déšť ani rosa, bylo absolutní sucho. Eliáš se skrýval před Achábem a jeho ženou, hlavně jeho ženou. A pak si představte, dostává příkaz od Boha, že má kontaktovat Achába. Ten věřící služebník, který se to dozvídá, tak říká, to je král Achab, tě není národa na světě, kam by neposlal tě najít, protože nevěděl, kde jsi. A ty teď prostě říkáš, řekni Achabovi, že se s ním chci setkat. No a tím se dostáváme do toho našeho příběhu, který jsme už četli. Achab tedy na slovo Eliáše zve nahoru Karmel celý lid. Nejdříve se tam vyměnili, kdo je vlastně tím ničitelem Izraele, protože Achab obvinil Eliáše, že on ničí Izrael a Eliáš mu vysvětlil, že to není on, ale právě naopak a tak dále. No ale pak Achab zve na horu Karmel celý lid a hlavně tam pozývá taky Bálové a Ašežiny proroky. 18. kapitola, 19. verš. Nyní vzkáž a zhromáždí ke mně nahoru Karmel celý Izrael a 450 Bálových proroků. A 400 plus ještě k tomu Ašežiných proroků, kteří jídají u Jezabely na stolu. Nechci se do toho pouštět, ale proroci Ašery nebyli kamarády Bálových proroků. Jo? To je na složitější vysvětlování, ale najednou tady jsou všichni pohromadě. Jo? A kteří jídají u Jezábeli na stolu a Achab vzkázal mezi všechny syny Izraele, zhromáždil proroky na horu Karmel. No a teď můj třetí bod je pohanský způsob, jak přimět Boha k jednání. Dostávají se ke slovu Bálovi proroci. Bylo jich 450 proti jednomu Eliáši. To je takový ten gedeonský poměr, že? To tak nějak bylo, že? Pár stovek na jednoho. To nám ukazuje, že Bůh se rozhodnul skutečně něco velikého udělat. 25. verš říká, Eliáš řekl Bálovým prorokům, vyberte si jednoho bička, připravte ho první, protože vás je víc. Vzývejte jméno svého Boha, ale oheň nerozdělejte. Je zvláštní, že oni tu Eliášovu iniciativu, on úplně převzal velení, převzal iniciativu, že všichni najednou to přijímají. Když Bůh otevře dveře, tak i škola udělá volný den, aby Gregoš tam mohl udělat akci s dalšíma. Bůh umí otevřít dveře. A je dobré, že můžeme na něho spoléhat, na jeho iniciativu. A tak Eliáš přebírá iniciativu a představte si, že ti Bálovi proroci nic nenamítali. Víte, co mi to říká? Oni té své věci skutečně věřili. Kdyby jim bylo od počátku jasné, že se nic nestane, tak by tam nešli, protože věděli, že k večeru budou o hlavu kratší. Je to logické? Uvažuju správně? Oni skutečně věřili, že prostě teď se Bál ukáže. Teď konečně toho Eliáše už zprovodíme ze světa, protože jenom tady stále dělá potíže. Součástí těch kultů byly samozřejmě mnohé věci, včetně někdy i lidských obětí, ty kananejští bohové, nepřímo Bál, ale ti jiní a tak dále. Čili
Tito lidé to nebyli žádní kněží, jak si je představujeme, ale byli to často velice, velice krutí a také i chlípní lidé. Dostali se ke slovu a ještě k tomu, že oni vlastně věřili té své věci, nám dává takovou varovnou kontrolku, že nezáleží na tom, jak silně v něco věříš, aby se to stalo. Když jsi se vyučoval o křesťanských kruzích, měj víru ve svoji víru. Když budeš dostatečně věřit, stane se to, čemu budeš věřit. A já vám chci říct, můžeš věřit, kolik chceš. Když věříš špatným směrem, tvoje víra jde k nějaké mrtvé modle nebo k nějaké věci, která není boží, tak můžeš věřit, kolik chceš a tvá víra bude marná. Tak, jako byla marná víra těch Baalových proroků. Čili na intenzitě víry nezáleží. Víra musí být postavena na správných základech a směřovat správným směrem. A jen to, že jsme plní horlivosti a nadšení, také neznamená, že vše je OK. Za to jsem sice kdysi byl velice silně napomenut některými bratřími, ale v Biblii je takové zvláštní slovo, Římanům 10. kapitola. Neboť jim vydávám svědectví, mluví Pavel ohledně Izraelců, že mají horlivost pro Boha, čili ono, ta horlivost je i správným směrem. Jo? Mají horlivost pro Boha, ale ne podle pravého poznání. Čili nestačí jenom horlivost, nestačí jenom mačkat plyn, ale je třeba, abychom věděli, kam jedeme a jaká jsou pravidla, Bohem daná pravidla toho, co děláme. Je to srozumitelné? Já myslím, že je to velice důležitý princip, který je třeba, abychom pochopili. Baaloví proroci se tedy pustili do svého způsobu hledání Boha. Byl to pohanský způsob. 18. kapitola 26. Na to vzali bíčka, kterého jim dal, připravili ho a vzývali Baalovo jméno od rána až do poledne ze slovy Bále, odpověz nám. To nebylo jenom takové hodinové modlitevní shromáždění. To bylo od rána až do poledne. Celé dopoledne, všechny ty hodiny. Žádný ohlas, nikdo neodpovídal. Poznámka toho pisatele. Přitom poskakovali kolem oltáře, který udělali. Když nastalo poledne, Eliáš se jim začal posmívat. To je to, co jsem vám říkal, že nemusíte vždycky dělat. Volejte hlasitěji, vždyť je to Bůh. Snad je zaneprázdně nebo má nutkání, že si prostě potřeboval odskočit. Třeba je na cestě. Možná spí a potřebuje se probrat. To bylo drsné ze strany Eliáše, protože oni už tak byli sfanatizováni a on tím vypůsobil ještě větší sfanatizování. Volali hlasitě a dle svého zvyku si začali zasazovat rány, meči a oštěpy, až jim tekla krev. Jestli byla někde horlivost, pak tohle je horlivost. Obětavost. Nedívali se na hodinky, jak někteří z vás jste se už třikrát podívali za toto shromáždění. To byly hodiny. Celkem to bylo asi 7 hodin toho jejich snažení. Víte, potom tam je napsáno, že když přešlo poledne, chovali se jako proroci. Co to znamená chovat se jako proroci? Ono to mohlo vypadat, ty věci, které dělali dokonce, že začali chovat jako skuteční proroci živého Boha. Až do doby, kdy se přináší přídavná oběť. Taková ta tradiční doba úterních modlitevních shromáždění v 18 hodin se blížila. Žádný ohlas, nikdo neodpovídal, nikdo tomu nevěnoval pozornost. To jsou strašná slova. Víte, pohanský způsob uctívání je snaha upoutat pozornost svého Boha. Snaha upoutat pozornost svého Boha. Pokud máš pocit, že potřebuješ nějakým způsobem dát najevo Bohu skrze něco, cokoliv, aby si upoutal jeho pozornost, pak je to pohanský způsob. Když jsem mluvil o těch třech způsobech přístupu, když lidé chtějí přimět Boha jednat, tak ti Baaloví proroci používali ten druhý způsob, pohanský způsob, který je založen právě na zkreslené představě Boha. Víte, když se Eliáš těm prorokům posmíval, tak vlastně to jeho posmívání mělo velice hluboký teologický podtext.
Totiž všechno to, z čeho se posmíval, tak oni věřili, že Baal potřebuje, že si potřebuje odskočit, že má normální lidské potřeby, že spí a dokonce i na zimu umírá a pak zase je vzkříšen. A věřili, že prostě cestuje, že někdy není doma, pak zase, že s Ašerou buduje dům a v nebi, jo, že buduje prostě dům a tak dále. Čili měli všechny tyto představy a Eliáš tak vzal a rovnou do těch představ jim to své posmívání ladoval. Nebylo to hezké, ale bylo to pravdivé. Z toho pohanské snahy upoutat pozornost svého Boha pochází všelijaké praktiky, které mají právě za úkol nějakým způsobem způsobit, že Bůh si toho člověka nebo té skupiny lidí všimne. Pan Ježíš nám radí, abychom nebyli jako pohané. Pamatujete si ještě z Matouše, 6. kapitola? Když se modlíte, neopakujte na prázdno slova jako pohané. Nebo ti se domnívají, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Záleží na tom, jak kolikrát jméno Ježíš řekneš. Ježíš, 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 Ježíš. Byl se na shromáždění, kde půl hodiny dokázali lidé mantrovat Ježíšovo jméno. Nebo jiné slovo, power, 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 až do hořkého konce. Nebuďte jako pohané, kteří si myslí, že pro množství svých slov a mantrování a všelijakých těchto způsobů budou vyslyšeni. Nebuďte proto jako oni, vždyť Bůh, váš Otec, ví, co potřebujete dřív, než jej poprosíte. Když přicházíme k nebeskému Otci, tak jsme jako děti, které něco říkáme, ale přitom víme, že táta to ví lépe. Že on přece ví, co potřebujeme. Že on o té potřebě ví. A tak mu to dáváme jenom najevo, že to od něj očekáváme. A jednáme v souladu s jeho vůli. Proč to pan Ježíš řekl takhle? Co myslíte? Kdyby to nehrozilo, kdyby to byla jenom teoretická možnost, co pak by to Ježíš nechal Matouše zapsat? Nebo řekl by to v tom kázání nahoře? Myslím si, že to řekl proto, protože jako lidé, jako křesťané máme tuto tendenci. Jinak by to Ježíš neříkal. Takže pohanský způsob je o častém opakování stejných slov, rituální tance, dlouhé modlitby plné prázdných náboženských slov, rituály, které často obsahovaly všelijaké velmi explicitní praktiky. Tady třeba si Baalovi proroci začali zadávat rány noží. To připomíná způsob, jak oni vlastně vzývali Baala, aby dal déšť. Když nepomáhalo jenom, že se sami zařezávali, pak docházelo i na dětské oběti, a často u některých kultů docházelo i k obětem dospělých lidí. K dokonalosti to dovedli Indiáni v Jižní Americe, kteří prostě tím způsobem, aby přivolali déšť, byli schopni za jedno takové uctívání popravit. A to popravit takovým způsobem, že vytrhli tomu člověku srdce zaživa i stovky lidí. Pohanství dokáže být velice kruté. A křesťanství, které je ovlivněno pohanstvím, se stává také kruté. Na to musíme pamatovat. Jsou to pak přehnané věci, zkreslený pohled na Boha a všechno to se míchá dohromady a tak to nemá být. Protože hlavní problém pohanství je, že zkresluje to, jaký Bůh ve skutečnosti je. To je ten hlavní problém. A proto pohanský způsob uctívání živého Boha Jahve mu tolik vadí. Je to vrchol urážky Boha a ne jeho vyvýšení. Pokud se začneme chovat tak, že se tváříme, jako že my máme vypůsobit tuto atmosféru přítomnosti Boží a tak dále, že to na nás, na naší hudbě, na našem zpracovávání lidí různou manipulací a mantrováním a napovídáním, jak mají začít mluvit jinými jazyky a tím vším. Pokud toto děláme, tak jako bychom říkali, no Bůh to vlastně nechce udělat, ale my ho nenecháme v tom trapasu, my to nějakým způsobem uděláme nebo zakamuflujeme. Rozumíte? A proto ho to tolik uráží. Představte si Boha, který musí být nějakými různými kejkly a mantrováním dotlačen k tomu, aby k
konečně něco udělal. A on tam tak stojí a má to v rukou, protože on má moc. On má všechno v rukou. A on tak stojí a dal jim to, nedal jim to. Zkuste ještě víc. Myslíte, že takový je Bůh? Takového ho známe? Ve skutcích například čteme, že uctívači efeské Artemis fanaticky 2 hodiny křičeli. 19. kapitola. 2 hodiny křičeli, veliká je efeská Artemis. Tím ji neudělali větší. Zůstala modlou takovou, jak byla. A Bůh stále zůstává živým Bohem. Tady ti, jak jsem už řekl, ti proroci byli ještě horlivější, protože oni to všechno dělali 7 hodin. Někdy se argumentuje tím, že když přece lidé na fotbalu křičí, a nebo na hokeji, tady nám to je blížší ten hokej, že? Tak na hokeji v Nové Werk Areně křičí a ještě jsem tam nebyl, stále se tam chystám, ale někdy snad se tam dostanu. Ale jsem jenom teoretik, vy jste někteří praktikové, kteří víte, jak to chodí. A lidé tam hulákají a křičí a mnozí říkají, když lidé hulákají na hokeji a fotbalu, proč by neměli hulákat a křičet ve sboru, když oslavují svého Boha? Je to hodně slabý argument. Hodně slabý argument. Že tam to je pohanské uctívání a tady je to uctívání živého Boha. Čímž neříkám, že se nemáme nechat unést emocemi. Prožíval jsem za svůj život věci, které vám nebudu popisovat, protože byly velice silné duchovní prožitky a často jsem je prožíval ve společenství modlitevníků, ale často taky, když jsem byl sám ve své komůrce. Velice silné setkání s Bohem a přítomnost Boží, která se mnou něco dělala. Ale to neznamená, že si budeme myslet, že těmito věcmi, když 2 hodiny budeme skandovat něco, že vypůsobíme něco. Že to výsledkem toho, že sestoupí duch, tak jako to bylo za Šalamouna, kdy oni připravili chrám a teď chtěli začít tu krásně připravenou bohoslužbu a všichni hudebníci byli nachystaní, byly stovky lidí, tisíce obětných zvířat a tak dále. Najednou šekina Boží, přítomnost Boží sestoupila a všichni museli všeho nechat, protože byla taková přítomnost Boží. Když toto Bůh udělá, on má právo udělat, co chce, pak všechno je logickým výsledkem tohoto. Ale kdyby si někdo myslel, že když budeme tyhle věci dělat a pak přijde, třeba jednou, když se stoupí na tebe Duch Svatý, když křičíš až do němoty, že ti odejdou hlasivky a najednou moc Boží na tebe sestoupí a pak si z toho uděláš závěr, že když skutečně křičíš, tak pak Duch Svatý sestoupí, tak budeš zklamán, že pak budeš křičet a 3x víc ti odejdou hlasivky a nic se nebude dít. Na Boha neplatí žádné páky a metody, rozumíte? 4. bod. Budeme mluvit o Eliášovém způsobu, jak přimět Boha k jednání. Chcete to vědět? Jak to udělal Eliáš? Pojďme se tedy na to podívat. Jak přiměl Boha k tomuto spektakulárnímu zásahu a projevu moci, kdy nejenom ta oběť byla sežehnuta Božím ohněm, nejenom to dříví na tom oltáři, nejenom ten oltář samotný, to kamení bylo pohlceno. Ale tam je napsáno, že ten zásah Božího ohně vylízal i tu vodu. Tam je takové zvláštní slovo použité. A byly to vědra vody, ale to předbíhám. Co on udělal proto? Že milovníkům zázraku hned zasvítí oči v té chvíli, že to je to, co si přejí, že? Udělat větší zázrak než ti ostatní. Teď dostanu tu metodu, jak na to. Tak první věc a především. Jestli si nic nezapíšete z dnešního kázání, tak tohle si buď zapamatujte, nebo zapište. To nebyl Eliáš, který přiměl Boha jednat, ale to byl Bůh, který přiměl jednat Eliáše. Zklamal jsem vás? Někteří se tváříte takové. A toho mám dosáhnout teda jak? To pak je na Bohu. To je jako jeden bratr v jednom sboru nejmenovaném, chodil vždycky pravidelně na modlitby a pak přestal chodit na modlitby a ten pastor z toho sboru ho potkal na ulici, a to je konkrétní sbor tady na Slezsku, ho potkal na ulici toho jejich města a říkal, jak se máš, nějak tě není vidět na těch modlitevních zhromaždění. A já už tam nechodím na ty modlitevní zhromaždění, já se na to přišel, že Bůh si stejně dělá, co chce. Amen, haleluja.
To bylo dobré teologické poznání. To nebyl Eliáš, který přiměl Boha jednat, to byl Bůh, který přiměl jednat Eliáše. Pokud by to bylo opačně, asi by Eliáš dopadnul stejně jako ti Bálovi proroci. Mnozí křesťané dopadnou jako Bálovi proroci, protože to dělají jejich způsobem a ne tím, že Bůh jedná a přiměje nás jednat. Co myslíte, co by měl Eliáš udělat, kdyby se nic nestalo? Teď by udělal to všechno, co tam udělal, ještě se k tomu dostaneme chvilinku a pak pane a teď ty a nic. Co by měl udělat v takové chvíli? Co by měl udělat? Prosím? Utíkat. No to by bylo celkem dobré, protože to by mu hrozilo ukamenování jako falešného proroka samozřejmě, že? Ale vám chci říct, že by nesměl dělat nic. V momentě, kdy si myslíme, že věci se nestaly, jak se mají stát, často křesťané vemou věci do svých rukou a začnou ohýbat věci, aby to vypadalo, že Bůh zasáhl. A to překračujeme čáru, kterou nemáme překročit. Rozumíte? Naštěstí to byla jenom teoretická otázka, protože to se nemohlo stát v této situaci. Mnozí lidé pak začnou v takové situaci dělat onen pohanský humbuk, jako by jejich úkolem bylo vylepšit obraz Boha. Zakryt to, že on vlastně nechce dát své požehnání a my k tomu musíme donutit všelijakými způsoby, nebo aspoň zakryt to, že to neudělal. Neříct to, že to uzdravení bylo jenom působení adrenalinu a teď ten člověk je na tom stejně, jak byl předtím. Nemluvte o tom nikde. Kamery už to měly, jak on povstal a to, co je s ním potom. Víte, mě se špatně o tom mluví, ale já jsem už třetí generace v tomhle hnutí a mě záleží na tom, aby to bylo autentické hnutí a ne nějaký letniční folklor, ve kterém lidé si hrajou na to, že mají moc boží a přitom všechno je jenom jako. Víte, co je klíčová věta toho příběhu? Nebudete věřit. Že ona je tak dost zašmodrchaná. Chcete to vědět? Úplně ústřední věta, kvůli které celý ten příběh je. No tak se podívejte do 36. a 7. verše té 18. kapitoly. Když nastal čas přinášení přídavné oběti, přistoupil prorok Eliáš a řekl: Hospodine Bože Abrahamův, Izákův a Izraelův, kež se dnes pozná, že ty jsi Bůh v Izraeli, já jsem tvůj otrok a všechny tyto věci jsem učinil podle tvého slova. Odpověz mi, Hospodine, odpověz mi, ať tento lid pozná dvě věci. Které to jsou? Že ty, Hospodine, jsi Bůh, aby jim bylo jasné, že není Boha, kromě Jahve. Všichni jiní bohové jsou falešní bohové a démoni, kteří se za ně skrývají. Ale že Jahve, to Hospodin si můžete vyměnit za slovo Jahve, že ty, Jahve, jsi Bůh. A ta druhá věc, ty sám obracíš jejich srdce nazpět. Kdo obrátí člověka k Bohu? Ty, když budeš dobrý evangelista? Gřegoř, protože udělal skvělou akci? Misionáři Beno obrátí jezidy, protože tam slouží? Pokud to Bůh neudělá, my se můžeme postavit na hlavě. To je ta klíčová věta celého toho příběhu. Bůh je Bohem a on obrací srdce lidí k sobě. Nikdo jiný to nedokáže udělat. Jestli si vzpomínáte to kázání, když jsem tady měl židle jako takový ten soudní dvůr a takovou tu ohrádku, za kterou stojí svědkové. Pamatujete si to? My jsme svědky a máme být svědky, kteří vydávají svědectví pravdě o Ježíši a opakujeme věrně svědectví apoštolských svědků první generace, čili vlastně říkáme evangelium, které je zapsáno ve čtyřech evangeliích, ve skutcích, epištolách a v zjevení a tak dále. Ale to přesvědčení člověka dělá parakletos. U soudu je advokát, který se snaží zpracovat soudce. Svědek má, když by svědek vyšel zpoza toho místa, šel a začal zpracovat soudce, tak ho stráže soudní chytnou, odvedou a zavřou. Že překročil své pověření nebo svůj úkol.
Jeho úkolem je věrně a věrohodně vydat svědectví pravdě. A to je tvůj a můj úkol. Duch svatý je ten, který způsobuje, že ta pravda zasáhne, že promění člověka, že ho přivede k poddání se Kristu. To neuděláš ani ty, ani já. Amen? Takže tyto dvě věci. Bože, ty, Jahve, jsi jediný Bůh. To nebyl rovnocenný souboj dvou bohů. Jen Hospodin je Jahve. Bál je jen modla a nějací démoni, kteří se za tou modlou skrývají. A pak ta druhá věc, ty sám obracíš srdce člověka naspět k Bohu. A za páté, Eliáš udělal to, co bylo na něm a nechal výsledek na Bohu. A teď velice krátce si ukážeme, co on udělal. Za prvé byl poslušný Bohu. Když Bůh řekl, schovej se u potoka Kerit, šel, schoval se. Neříkal, ale moje povolání je sloužit, já musím mluvit, já tam běž, schovej se, 3 roky tam budeš. Když Bůh řekl, jdi a oslov Achaba, tak šel, i když mu tím hrozilo smrtelné nebezpečí. Zvolal zhromaždění celého Izraele, i když byl dlouho osamocen v obhajování Boží věci. Druhá věc je semknutí se. To je v tom verši 30. Přistupte ke mně. Všimněte si, že on nechtěl, ať se jen tak z dálky na něho dívají, aby neviděli detaily, jak to všechno dělá. On neměl co skrývat, služebník Boží nemá co skrývat. On je pozval, pojďte ke mně všichni blíž, ať vidíte na mé ruce, ať jste toho účastní. A zároveň, když je tak pozval blíž k sobě, co se stalo? Předtím stali tak 10 metrů od sebe a najednou šli blíž k Eliáši. A co to způsobilo, že se dostávali blíž k sobě i navzájem, že? Najednou měli k sobě blízko. Je, tebe jsem už dlouho neviděl, zdravím tě. Tebe jsem potkal někde ještě v dobách, když byl Jeruzalém přístupný, že? Tak jsme byli spolu. Najednou měli lidé k sobě blíž. A to je důležitá věc, kterou Eliáš udělal. Dal jim uvědomit si, že jsou jeden lid, Boží lid. Za třetí, vědomí celistvosti Božího lidu. To je v našich řadách třeba zdůrazňovat znovu a znovu. Eliáš vzal 12 kamenů, 31. verš, podle počtu kmenů synu Jákoba, ke kterému se stalo Hospodinovo slovo. On nevzal 10 kamenů, podle 10 kmenů toho jejich království, té jejich denominace, ale vzal 12 kamenů, protože Boží lid byl 12 kmenů, rozumíte? On nevynechal ty kmeny, které se jim méně líbily, o kterých měli pochybnosti, o kterých si říkají, jak někteří teologové říkají, že Dan prostě není ve zjevení vyjmenován, že z něho pochází antikrist a takové ty různé teorie, které vznikají dosti nepodloženě. Ale všech 12 kmenů patří Bohu. Postavil z těch 12 kamenů oltář. On tam přímo jmenuje Jákoba, aby si uvědomili lidé, že jsou celistvým Izraelem. I když tady nejsou přítomní z judského království, ale i oni jsou součástí Božího království. Rozumíte? To bylo vědomí sounáležitosti celistvosti Božího lidu. Za čtvrté, byl opravdový, byl autentický. 34. verš. Udělal bizarní věc. Naplňte 4 žbány vodou, vylejte ji na zápalnou oběť na dříví a ti sluhové mu tak, ty čekáš oheň. Neříkal jsi, že to bude oheň? To nebude déšť, to bude oheň. Čili vylili to, dívá se, málo, přineste ještě jednou 4 vědra. A ještě jednou. Tak až těch věder bylo nakonec 12. To je hodně vody. V době, kdy žádná voda není. Nevím, se to tahali z moře, to je dost daleko, to by jim dalo hodně práce, anebo tam byla nějaká studna a tak dále, to nebudeme řešit. Ale proč si dal tak záležet, když voda byla tak vzácná? Nebylo to plýtvání? Jemu tolik záleželo na tom, aby nebyl ani stín pochybnosti, že on něco způsobil. Nějakými šamanskými kejkly, rozumíte? Nějakou nápomocí. Tady budu mít prostě nějaké 2 křemeny a prostě vykřesám oheň a nějak se to chytne a bude velký oheň. To by byl cizí oheň. To udělali 2 služebníci, synové Aaronovi a doplatili na to životem. Eliáš udělal všechno proto, aby bylo jasně vidět, že pokud to neudělá Bůh, tak to prostě nebude, finito.
opravdovost Božích projevů. To je to, na čem záleží. Víte, někdy se vám může zdát, že Boží služebníci jsou jako hasiči. Vy natřeně vyprávíte o nějakém zázraku a některý starší nebo pastor vám dá takové otázky, že se vám zdá, jako by to chtěl zpochybnit. Mně se to stalo často, že lidé se pak cítí jako, tobě nezáleží na tom, aby to byl zázrak? Jo, právě proto. Všechny věci, které vypadají jako zázrak, musíme odstranit, abychom uviděli skutečný zázrak. Že? Tak jak ten člověk, jak jste říkali o těch lamařských chvalách, všichni měli pokleknout a on tam stál celý nadšený, protože to bylo poprvé v životě, co stál, protože povstal z vozíku. Jeho nebylo třeba nějak manipulovat k tomu, aby to udělal, protože byl Boží zásah a on si velice cenil toho, že může stát. A oni se to vlastně dozvěděli až někdy hodně pozdě. Oni se nedozvěděli na tom zhromáždění. Z toho zhromáždění odcházeli, jako byl tam jeden divný člověk, který stál, stále jenom stál. A teď přišlo něco, co je zvláštní. Eliáš čekal na pravidelný čas odpolední oběti. Copak Bůh nejedná spontánně? Nejedná v takové chvíli málo čekané? Copak Bůh se řídí nějakým církevním kalendářem? Copak Bůh se řídí tím, že v nějakých 18 hodin je nějaká skupinka, nějaké modlitevní zhromáždění? Když on chce udělat, tak to udělá právě na takových těch speciálních zhromážděních. Ale až čekal, až byl čas oběti, takový ten tradiční, obyčejný čas oběti, všechno narovnal, uspořádal. Jednoduchou modlitbou se pomodlil a zbytek nechal na Bohu. On udělal, co bylo na něm a na Bohu nechal, co bylo na Bohu. Amen. 38. verš. Na to spadl Hospodinův oheň a strávil zápalnou oběť i dříví, kameny, prach a vylízal vodu, která byla v příkopu. K tomu není co dodat. To byl prostě takový Boží zásah, že všechno, co tam bylo připraveno, zmizelo. Prostě Bůh to spolknul všechno do toho svého plamene. Sežehnul to ten jeho plamen všechno. Nebylo žádných pochyb, že zasáhl Bůh. Nebylo možné říct, a možná to byla nějaká sugestce, možná hromadná halucinace nebo něco. Že by mohli být v halucinaci 3 dny a pak by přišli a stejně by tam to kamení nebylo a ta oběť by byla pryč. Že? Prostě to byl Boží zásah. Takže co říct závěrem? Ten výsledek byl, že lidé začali volat Hospodin je Bůh. Byl to průlom, kdy lidé si uvědomili, Jahve je Bůh. A tak začali volat, Jahve je Bůh, Jahve je Bůh. A vlastně tím říkali jméno Eliáše, protože Eliáš znamená Bohem je Jahve. Že? Takže akorát v obraceném pořadí skandovali Eliášovo jméno. Můžete si na závěr říct, no dobré, ale tak to byl Eliáš. Co, kdo já jsem? Já nejsem žádný Eliáš. Jakub v 5. kapitole, bratr páně, říká, Eliáš byl člověk stejně podrobený utrpení jako my, protože být křesťanem znamená procházet i utrpením. A aby ho přirovnal k nám, tak říká, on byl podroben stejným utrpením jako my. Ale pomodlil se opravdově, aby nepršelo a v skutku nezapršelo v zemi po 3 roky a 6 měsíců. A znovu se pomodlil a nebe dalo déšť a země vydala svou úrodu. To už o tom ohni tam ani není napsáno. Že když se pomodlil, tak přišel Boží zásah z nebe. Co znamená, samozřejmě teď nás zajímá, co znamená se opravdově modlit. Že modlit se modlíme, ale ten klíč je v té opravdové modlitbě. Že? Víte třeba, jak to mají kraličtí přeložené? Modlitbou se modlil. Že to je doslovně takhle v originále. A modlil se modlitbou. Že někteří lidé se modlí a v té modlitbě dělají všechno jiné, jenom se nemodlí. Vyznávají, přikazují démonům a já nevím, prostě mluví věci, které mluví svému sousedovi a ne Bohu. To jste zažili v modlitbě? Někdy si se modlí a ta jejich modlitba je celou dobu zpracovávání člověka, který stojí vedle nich a ne modlitba k Bohu. Takže Eliáš, když se modlil, tak se modlil modlitbou. Slovo modlitba znamená prosit Boha o něco. Takže na závěr povstaňme k modlitbě a pamatujme hlavně na ty dvě věci. Máme vždy dávat jasně najevo, že to není o nás, ale o Bohu. Že je to Bůh Abrahama, Izáka, Izraele. Víte, Bůh má adresu a jméno. To není nějaký obecný kosmický princip nebo nějaký počítač nebo mozek ve vesmíru. Ale je to Bůh Abrahama, Izáka a Izraele.
Otec našeho Pána Ježíše Krista. Není to Allah, není to žádné jiné božstvo, je to tento jasně definovaný Bůh. A pak druhá věc, pamatujte, že on sám obrací srdce člověka k sobě. My to nedokážeme, ale to je ta naše výhoda, že na nás je jenom vydávat věrně svědectví o něm. Amen. Udělejme to, co je na nás a nechme na Bohu udělat to, co může jen on. A pak to, co jsem nečetl, jak tam nechal Eliáš pobít Bálovi a ještě jiné proroky, to jsem ani nečetl, protože to není náš úkol. Víte? Příchodem Ježíše skončili jakékoliv nasilné vymáhání poslušnosti Bohu. Naším úkolem, Pavel říká, že není, abychom soudili cizoložníky a smilníky tohoto světa, že kdybychom to chtěli dělat, kdybychom se nechtěli kamarádit s těmito lidmi, bychom museli utéct z tohoto světa. Ale to, co máme řešit, je to, co se děje uvnitř těla Kristova. A tím máme být svědectvím tomuto světu. Ta proměna světa se děje skrze sůl, skrze světlo, skrze to, že jsme jako kvas Božího království, když jednáme správně v našich řadách. A nepoučujeme všechny kolem a pak se ukáže, že jsme horší než oni. Autentičnost křesťanství se projevuje právě v tom, že jsme přísní na sebe, že jsme nároční na to, jakým způsobem následujeme Ježíše vůči sobě. A ne, že to víme vždycky lépe o tom druhém. Pane, my tě prosíme, aby si tak zapečetil to slovo v nás. Aby si nám pomohl, aby vliv pohanského způsobu přístupu k Bohu nebyl nikdy v nás, ale naopak, nauč nás chodit před tvojí tváří, jako chodil Eliáš. Abychom v té autentičnosti, pokoře a rozhodnosti, ve které on stál před tebou, mohli způsobit, že lidé uvidí, kdo jsi ty a co to pro člověka znamená. Pomoz nám být věrnými svědky tvého jména. Jak v tom našem Jeruzalému, tak v Judsku, v Samařsku, až na sám konec země. O to tě, Otče, prosíme ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Požehnej nás, když se budeme rozcházet nyní. Požehnej každého jednoho. Obzvláště prosíme za ty, kteří budou vydávat svědectví o tobě. Gregoř a mnozí další, kteří jsou misionáři, které podporujeme. Ty je požehnej, Pane, aby byli jasným svědectvím o tvojí dobrotě, o tom, že ty jsi Bůh. My tě za to chválíme a vyvěšujeme. Amen.